Krásný den, je 29. března 2020. Skleníky máme nabity zbožím, zákazníci nechodí do obchodu, takže nás drží trošku zásilkový prodej. A teď nějaké povídání o roubované zelenině. Když ta zelenina přišla, protože byla zabalená, šlo to 5-6 dnů z Izraele, tak jsem to ošetřil hnojivem Altron Silver. Je to protistresové hnojivo. Takže ty rostlinky to potřebují. Tady to jsou nakládačky roubované od firmy Volmery. Od firmy Volmery ještě přijdou rajčata, favorita a další, které jsem je objednali, a to přijde příští týden. A teď krátký takový přehled o roubované zelenině. Vy si pozastavíte video a můžete si přečíst o každém druhu, co všechno to vykazuje, jaký má hodnoty. Tak abyste to pěkně zvládli přečíst. Roubovaná paprika v loňském roce. No to bylo něco úžasného, jak to byly obrovské plody. Chutný a šťavnatý. Jeden lílek jsem vsadil do mé konstrukce, do kterého dávám rajčata. No něco úžasného, kolik to mělo plodu. Tady zas vodní melou, takhle budou označeny všechny ty zaroubovaná zelenina. Cuketa, to tak úžasně narůstala, cuketa. No ale chytala trošku padly, takže se to muselo taky sem tam postříkat. Ale jinak úplně bez problému. Listy jsem ostříhal a bylo to dobrý. Tady je soudkově rajče, trýly. Tady už jsem dvě rostlinky prodal. Koktejlové rajče. No a tady jsou kulatá rajčata. Normální velikosti. Tak, no, tak já věřím, že roubovaná zelenina vás zaujme, protože já s ní mám opravdu vynikající výsledky. No a tady už jsou rajčata z výsevu. Jsou z Německa, a takže mám 3 druhy těchto rajčat. Víc nemá cenu toho dělat. Tak, to je taková krátká přehlídka o roubované zelenině. Pokud budeme posílat na dobírku, tak to bude vsazený v 9 květináčku. Pokud si proto přijedete trošku později, tak to bude v květináčku 12, tak aby jsme to mohli zapěstovat a připravit vám. Tak já se těším, že budete objednávat na dobírku, anebo že přijedete osobně. A tak se těším v Boskovicích. Naschledanou.